Dobrý den, dámy a pánové. Já bych vám chtěl něco říct o našich výsledkách z oblasti dynamiky a jejich důsledkách pro management horských smrkových lesů na Šumavě. Při těch našich výzkumech jsme si kladli následující otázky. Jestli teda na Šumavě jsou vůbec nějaké přirozené lesy, případně v jaké míře, jestli je odumírání stromů na větších plochách přirozené, tak jak tomu to pozorujeme v současné době, co je příčinou případně současné masivní vlny odumírání smrků a jestli dojde na narušených plochách k obnově nového porostu. A z našich výsledků jsme se snažili získat nějaké doporučení pro management lesa. Použili jsme k tomu několik nástrojů, jednak analýzu ledokruhů, z kterých jde zjistit jednak věk stromů, ale taky přírodu z minulosti. A pomocí těchto informací my můžeme zjistit, jestli stromy určitě teda odmíraly v minulosti, ale jakým způsobem, v jakém množství a kdy. Tomu se říká takzvané narušení neboli disturbance. Čili pomocí těchto ledokruhů my jsme zjišťovali, kdy v minulosti nějak ty stromy odumíraly. Dalším zdrojem informací jsou archivní materiály, kroniky, různé záznamy lesníků a jiných lidí o tom, že se na Šumavě nebo v okolí vyskytla vichřice, gradace líkožrouta a podobně. A v neposlední řadě jsme sledovali aktuální vývoj porostů v těch narušených plochách na Šumavě. Vycházím tady hlavně z dvou vědeckých prací, které byly publikovány ve vědeckých časopisech. A ta naše práce teda se zaměřila na horský smrkový les, což je typ lesa, který se vyskytuje v nadmořských výškách nad 1150 metrů zhruba. Jsou to ty zelené fleky, které tady vidíte, to znamená, tím se já tady zabývám, situace v nižších nadmořských výškách může být odlišná. Zde v tomto typu lesa je přirozené, že se smrk vyskytuje ze 100%. A co jsme tedy zjistili? Zjistili jsme, že ty stromy v minulosti odumíraly v různých částech Šumavy ve stejné době a že ta doba, ve které odumíraly, se shoduje s tím, kdy se na Šumavě nebo v okolí vyskytla vichřice, případně gradace líkožrouta. Vidíte to tady na tom grafu, ty zelené křížky jsou ty období, kdy jsme zjistili v horských smrčinách, že stromy odumíraly. Ty modré křížky jsou archivní výskyt vichřice a červená čára je gradace líkožrouta. Když jsme to srovnali se starými lesnickými mapami z druhé poloviny 19. století, a extrapolovali ty naše informace na všechny podobné porosty, tak jsme zjistili, že takovéto porosty vlastně pokrývají minimálně 1/3 plochy těch horských smrčin na Šumavě. A zajímavým druhou věcí je, že například 2% stromů, které jsme objevili, jsou starší 300 let, a objevili jsme i několik stromů přes 500 let starý, což zase dokládá tu unikátnost Šumavy, z hlediska vlastně středoevropského, třetina plochy lesa, relativně přírodní a výskyt starých stromů a tak dále. To je velmi unikátní z hlediska střední Evropy, kde většina krajiny byla nějakým způsobem významně ovlivněna lidmi. Další otázka bylo, jestli tedy je odumírání stromů na větších plochách přirozené. My jsme zjistili, že ano, že protože na všech
na všech místech, kde my jsme prováděli tu studii, došlo v minulosti k rozsáhlému odumírání stromů, to znamená, že zde odumřelo v nějaké době více než 50% stromů. Je to vidět tady na těch grafech, ty vysoké sloupečky znamenají, že v té době došlo k odumíru množství stromů. Zároveň tam docházelo často k odumírání jednotlivých stromů nebo malých skupinek a je to zásadní tenhle trend, což je obecná vlastně vlastnost dynamiky lesů, že čím větší disturbance, čím rozsáhlejší odumírání těch stromů na rozsáhlejších plochách a větší podíl těch stromů, tak tím je to, tato událost méně častá. Naopak jsou časté události, kdy odmírají jednotlivé stromy, tak tomu je i na Šumavě. Čili je zřejmé, že na takovéto události, které se v současnosti tady staly, tak si to nikdo z lidí, kteří v současnosti žijou, nepamatuje, co se dělo v minulosti, i přesto je to jakoby přirozené pro ty horské smrčiny. My jsme zjistili, že k rozsáhlé vlně odumírání došlo například kolem roku 1820, ale naopak, co je zásadní, po roce 1880 se žádná taková velká vlna odumírání nevyskytla, což vedlo k tomu, že na konci 20. století byly ty lesy staré a citlivé na vítr i líkožrut a proto ten rozsah toho odumírání byl nezvykle velký. Sledovali jsme i tu obnovu lesa, jestli dojde v narušených místech k obnově nového porostu. Zjistili jsme, že hned po tom narušení se tam vyskytují řádově stovky jedinců a následně to množství těch jedinců rychle roste. No proč? Protože když do toho lesa přijdete těsně po tom odumření, tak tam je spoustu, tak v podstatě tu obnovu ani nevidíte, protože to jsou malé semenáčky, které se začnou objevovat, odrůstat až postupně, ale do 10 let se tam objevily tisíce jedinců. A proč já tady mluvím pouze řádově, protože je samozřejmě nesmysl v přirozeném lese mluvit o nějakém průměrné hodnotě, jestli je to stejné, jestli je to srovnatelné s tím, kolik jsme tam vysázeli nebo ne, protože co je vlastně ta hlavní hodnota těch přirozených lesů, je ta velká různorodost a mají pravdu i ti, kteří tvrdí, že té obnovy je tam málo, i ti, kteří tvrdí, že je tam hodně, protože když já přijdu sem, tak tam nevidím žádnou obnovu a když já přijdu sem, tak tam je obrovské množství obnovy. A to je právě to, co vlastně činí ten les unikátním a proč to je ten rozdíl oproti vysázené kultuře. Tak jaké jsou tedy závěry a případně důsledky pro management? Velké vlny odumírání jsou součástí horských smrčin. A pokud my tedy máme v chráněném území nějaký starý porost horských smrčin, tak je vysoká pravděpodobnost, že v něm v nějaké míře dojde k odumírání těch dospělých stromů a je třeba se na to připravit při plánování a vlastně formulaci toho managementu. A na druhou stranu pro horskou smrčinu, pro ten les samotný, nepředstavuje to odumírání problém ani z hlediska biodiverzity, takže i v případě teda, že byl částečně narušen lidskou činností, což takové porosty na Šumavě taky jsou, tak je schopen se obnovit a směřovat k přirozenému stavu. Problém to je z hlediska hospodářských lesů a z hlediska šíření líkožrouta a z hlediska lesů, které jsou teda nejsou zaměřeny na ochranu přírody, ale na produkci dřeva. Proto teda je důležité vytvářet velké a kompaktní bezzásahové zóny, což i z hlediska té ochrany přírody, protože
když my víme, jak to v té horské slučně funguje, že tam fungují ty velké disturbance, tak aby se tohle z toho mohlo tam uplatnit, tak jsou potřeba ty velké jádrové zóny, což je důležité pro některé druhy organismů, kterým nestačí pouze nějaká malá plocha. Ale důležité je teda vytvořit nějaké trvalé pufrační pásmo se speciálním managementem. Na Šumavě je ideální tomu využít ty nižší plochy, kde přirozeně je možné využít další druhy dřevin a tam hospodařit s ohledem na to, aby se ten líkožrout nešířil. A to je vlastně důležitá otázka i tady třeba do té diskuze, protože není ani tak možná konfliktní téma, že chceme někde mít bezzásahové plochy, ale jak to udělat a kde do budoucna trvalé vytvořit pufrační zónu, aby nám nevznikl periodicky ten problém se šířením líkožrouta smrkového. Tak jo, děkuji vám za pozornost. Děkujeme za zaujímavý příspěvek.